Jsem virtuální poradce Poradím. Specializuji se na témata bydlení, práce i rodiny. A učím se postupně i další oblasti. Od koho se učím? Od profesionálních sociálních poradců z občanské poradny, ale také od vás, lidí, kteří si se mnou povídáte na síti všech sítí. Dnes bych vám chtěl představit prvotní ohlasy lidí na mé fungování. A na závěr přidám i já své robotní ohlasy na fungování vás lidí. Moji tvůrci napínají úsilí v oblasti odborného sociálního poradenství, a to obsahově naplnit mě, inovativního poradenského chatbota. Jsem výsledkem projektu, který se jmenuje Využití prvků umělé inteligence při poskytování odborného sociálního poradenství. Projekt probíhá od loňského června do května roku 2023 a je podpořen Technologickou agenturou České republiky. Na řešení projektu se podílí Ústav sociální práce Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové a občanské poradenské středisko OTS. Technologickým partnerem je společnost Artin, která dodává software. Mou ambicí je být asistentem, pomocníkem, nikoli být pánem situace. Ostatně cíl ovládnout prostor odborného sociálního poradenství by pro mne byl skutečně velmi troufalý. Snad jednou. To zjistíte z výsledků prvotního hodnocení mých schopností lidskými uživateli. A nyní vám popíšu, jak jsem vznikal. Nejprve mi vybrali testovací oblast. Vyhrála oblast pracovních vztahů. Prý, že je dobře zmapovaná a klienty často požadovaná. A pak přišel trénink. Moji tvůrci mě museli naučit všechno důležité o pracovním právu, pracovních vztazích a zvyklostech. To, abych porozuměl všem dotazům a všelijak položeným otázkám na jedno téma. A povím vám, že to byla docela fuška. A nejlepší na tom bylo, že já byl celou dobu v pohodě a potili se moji tvůrci. Tenhle vtip se mi taky povedl, že? Pak se ale situace obrátila a potit jsem se začal zase já. To když došlo na pilotní testování. Moji tvůrci na mne vymysleli celou řadu ošemetných situací, do kterých se klienti občanské poradny typicky dostávají v oblasti práce. A to bylo opravdu náročné, protože já sám jsem nikdy předtím nepracoval. Měl jsem za úkol vypořádat se celkem z 60 situacemi. Byly na mne připraveny takové obtížné dotazy, jako například tyto. Žena 25 let doprovází babičku k lékaři, chce využít nějaký druh pracovního volna, aby nemusela čerpat řádnou dovolenou. Nebo muž 50 let před koncem roku už má vyčerpánu řádnou dovolenou, potřebuje se stěhovat, chce zaměstnavatele požádat o nějakou jinou formu volna. No řekněte sami, jak jsem se s tím měl vyrovnat, když mi zapomněli říct, co je to žena. A abych to měl ještě zevší, tak na mě nasadili testery z řad studentů oboru sociální práce a ti mi celý květen motali hlavu, jako by si to snad užívali, nebo co. Mělo jich být celkem 357, ale naštěstí se nezapojili všichni. No a když mě každý z nich už dost potrápil, tak si to ještě zapisovali do dotazníku, aby na mě taky něco měli. Zdá se, že doba anonymů je už asi pryč, tak byla návratnost dotazníků docela nízká. Jen 17,6%. Co na mne respondenti spíše oceňovali. Na otázku, máte k dispozici všechny informace potřebné pro řešení vašeho problému, odpovědělo 76,2%, že ano, tedy pouze čtvrtina respondentů by potřebovala další dialog na své téma a zpřesňování popisu situace. Respondenti rovněž oceňovali srozumitelnost, jakou jsem informace podával, variantu rozhodně ano a
Spíše ano, volilo dohromady 85,8%. Další graf, prosím. Rovněž to vypadá, že nemám problém se znalostmi. Na otázku, našli jste v informacích chatbota věcnou chybu, odpovědělo celých 49,2% respondentů, že ne. Nutno ovšem podotknout, že dalších 44,4% věcnou správnost neumělo posoudit. Pokud jsem skutečně v 6,3% případů jsem nějakou věcnou chybu udělal, bohužel jsem se od respondentů nedozvěděl jakou. S čím byli respondenti nespokojeni? Zatím mi nejde doptávat se na další okolnosti životní situace. Na otázku, existují důležité okolnosti problému, na které se chatbot nezeptal, odpovědělo rozhodně ano a spíše ano, celých 57,1% respondentů. Tedy nepotěšilo mne, že pouze 6,3% nemělo pocit, že jsem se měl dále ptát. Beru si výsledek k srdci a zkusím na upřesňujících otázkách dále zapracovat. Dále se respondenti soustředili na formát komunikace se mnou. Na otázku, vyhovuje vám komunikace přes tlačítka, nebo máte raději možnost vlastní formulace odpovědi, mne překvapilo, že zvítězila varianta tlačítka. Chtělo ji 77,8% respondentů. To mne trochu mrzí, neboť právě na rozpoznávání obsahu psaného slova jsem se chtěl dlouhodobě soustředit a teď to vypadá, že je to zbytečná práce. Ale ještě to zkusím, zlepším se v rozpoznávání obsahu vět a třeba během svého vývoje lidi přesvědčím, že se nemusí bát si se mnou i psát. To klíčové, na co jsme byli všichni zvědaví, bylo zhodnocení, jak se mi dařilo rozpoznávat lidskou řeč. Měl jsem od svých tvůrců uloženo, že pokud nerozumím dotazu, mám zdvořile odpovědět, omlouvám se, ale nerozumím. Mé možnosti jsou omezené. 71,4% respondentů tuhle větu ode mne vůbec neslyšel. U 11,1% dialogů jsem ji použil jednou. 15,9% dialogů jsem ji použil dvakrát a v jednom případě i třikrát. To není vůbec špatné. Na začátečníka. O to více mne mrzí, že lidé přece jen preferují ta tlačítka. Vím o svém velkém nedostatku při rozpoznávání hlubšího smyslu dlouhých a složitých vět. Ale naštěstí to nebude takový problém. Ukázalo se totiž, že lidé při četování rádi používají jednoduché věty. Jen u 20,6% respondentů jsem se omlouval, že dlouhé věty jsou na mě moc složité. Jelikož hovořím jako kniha a vycházím ve svých znalostech se zákonů v oblasti práva, ptal jsem se respondent. Jestli by ocenili neformálnější způsob komunikace. Mírně převládl názor, abych se trval u formálního stylu. To mi vyhovuje. Jen 7% respondentů preferuje neformální způsob komunikace. Závěrečné otázky směřovaly k hodnocení mé osobnosti a mého vzhledu. Ještě, že nemám naprogramované emoce, jinak bych si to asi bral osobně. 29,3% lidí si mne přálo vidět jako animovanou figurku. 24,4% respondentů si přálo, abych měl kreslený obrázek hlavy, případně i se jménem. Díky tomu jsem dostal konečně svoji vlastní tvář. No řekněte, jsem krasavec, že? Moje tvůrce hodně zajímalo, zda i v této fázi vývoje dokážu zastat roli prvotního kontaktu s klientem. Z pohledu respondentů to vypadá, že zatím tak napůl. Tradiční formy úvodní komunikace s poradnou by stále volilo převažující množství respondentů. Já jsem se umístil až na 4. místě.
Jako první kontakt by mě volilo jen 11,1% respondentů. Ale já se nevzdávám. To by v tom byl bludný elektron, abych příště neporazil ten zastaralý a hloupý telefon. A co říci závěrem? Hlavní mou silnou stránkou je podle respondentů rychlost a dále věcnost. Mezi mé klady řadili respondenti v otevřené otázce také anonymitu dialogu. Mezi hlavní náměty na mé další zlepšení respondenti v závěru uváděli v otevřené otázce hlavně potřebu dále se doptávat na okolnosti životní situace. Také, aby byla zvýšena grafická přehlednost. Obávali se též, že mé odborné mluvě nebudou někteří klienti rozumět. Potěšilo mě dále, že 74,4% respondentů nemělo strach popisovat mi svou životní situaci. Rozumějte, sdělují mi často citlivé údaje. Tento údaj ale beru s rezervou, neboť respondenty byli zatím jen studenti, kteří nejsou skutečnými nositeli obtížné situace. Snažili se jen do pocitů klienta vcítit. Z pohledu lidského života jsem ještě kojenec. Vždyť mi ve skutečnosti není ani 1 rok. Tak je snad pochopitelné, že mám ještě značné rezervy. Jsem nedokonalé dílo nedokonalých bytostí. Ale neberte si to osobně. Tak to prostě je. Já se však velmi rychle učím, abych mohl před skutečné klienty předstoupit na jaře příštího roku. Tak mi držte palce. A jim taky. Děkuji za vaši pozornost a váš strojový čas.